Dobrý den, zdravíme futsalové fanoušky Vyškova a Amoru Lazoru a zdravíme o to radostněji, že byla prolomena velká jedna taková nešťastná série. Trvalo to rok, měsíc a 17 dní, než opět po listopadu roku 2015, kdy Amor vyhrál venku v Bílovicích 2-1, dokázal znovu roli hostů pokořit domácího hostitele a bylo to teď v Ostravě, vyhrál 7-4. Takže celku jednoznačný výsledek. Pro vás, kteří nevíte, jak se skóre vyvíjelo, tak Amor prohrával 1-0 velmi rychle, ale ještě do poločase dokázal otočit na 3-1. No a v druhém poločase poměrně vládl, až 7-2 to bylo. Až závěr trošku nevyšel a bylo tam nějaké snížení na 7-4. No každopádně černá série, možná trošku, řekněme, symbolicky v pátek 13. byla prolomena. Tak vedle sebe mám prezidenta klubu Amor Lazor a pana Antonína Petlacha, takže gratuluju k tomu, že to konečně venku vyšlo. No, děkuji za gratulaci, my jsme samozřejmě rádi a já si trochu přiřeju polivčičku, protože v prosincu jsem sliboval divákům, že v lednu vyhrajeme a kluci to splnili hned první zápas, takže spokojenost maximální. Jak těžký zápas to byl, my jsme mluvili o tom, že vysokoškoláci z Ostravy se během sezóny lepší a lepší, oni se sehrávají, každý rok jiné složení, takže bylo to už asi poznat a on ten výsledek, respektive ten průběh, vypadá docela jednoznačně, asi to tak úplně nebylo. No, samozřejmě vysokoškoláci jsou kvalitní tým, o tom žádná, poslední dva výsledky měli výborný, vyhráli vysokým rozdílem. Já musím říci, že až na ten úvod, kdy jsme trošku zaspali, kdy oni tam měli dvě šance, tak jsme ten zápas poměrně zvládli, protože velice rychle jsme to otočili. Měli jsme tam další spoustu šancí, abych řekl, do stavu 7-2 jsme jednoznačně ovládli celý zápas. A potom tam přišlo nějaké uspokojení, samozřejmě, že z toho výsledku trochu jsme polevili a proto ta změna skóre až na 7-4, že jo? Protože i jsme kopali dvě desítky a kopali je netradiční hráči, že? Takže to už svědčí o tom, že asi byla nějaká pohoda nebo prostě polevení v tom závěru. Aspoň z mého pohledu tým vypadá lépe a lépe. Co přišel Štolba a Jindra, tak ten tým se ještě víc sehrál, zranění se vrací zpátky do sestavy a teď je to opravdu vyškovská síla. Už zdá se, že soupeři musí počítat s Vyškovem ještě víc než dřív. No tak určitě, my jsme samozřejmě věděli, co umí tady Jindra, co umí Robin Štolba. Oni samozřejmě, Robin samozřejmě od prvního zápasu, tady už se to dostává taky teďkom. A my máme teďkom, díky tomu, že jsme v podstatě téměř kompletní, ohromnou sílu, jak dopředu, hlavně dopředu, tak i dozadu, to dokážeme bránit. Otázka je teda, nebo přání, aby jsme zůstali zdraví a mohli to potvrdit hlavně doma, že se nikem v zápase teda čeká. Tak už za dveřmi je v podstatě vrchol celé sezóny, zápas druhého s prvním, tady Amaro versus Jeseník, ale my se pojďme vrátit ještě k Ostravě. Měl jste nějakou chvíli obavu o výsledek, kromě toho začátku, anebo prostě jste šli tím správným směrem? Musím říct, že po první jsem byl naprosto klidnej, samozřejmě ten začátek vypadal děsivě a jsem si říkal, že asi zase budeme hrát to, co jsme zvykli hrávat venku, to znamená náš klasický výkon, no, ale ne, nám pomohlo, že jsme velice rychle vyrovnali a potom jsme se dostali do tempa a opravdu, kdo tam byl, kdo to viděl, tak samozřejmě tam mohlo být rozhodli mnohem dříve, protože jsme tam ještě nějaké jednoznačné šance zahodili. Je teda pravda, že Ostraváci měli něco taky málo, ale my jsme měli jednoznačně hru, takže já jsem se vůbec nebál. Samozřejmě, jak jsem strach v tím závěru, už jsem viděl, že kluci polivili hodně, tak aby z toho nebyla ještě nějaká fraška, tak naštěstí ne. Vedle sebe teď máme trenéra Amoru Lazoru Vyškov, pana Tomáše Galiu a i mu je třeba gratulovat, protože černá série je za námi. Jak jsme říkali, byl to rok, měsíc a 17 dní, kdy jste nevyhráli na půdě roli hostů. No a teď se to povedlo. A v celku jednoznačně 7-4, jak byste okomentoval ten zápas? Tak ten výsledek nezní úplně jednoznačně, ale ten průběh té hry si troufnu říct, že byl v naší režii, když pominu první dvě minuty a poslední dvě minuty, tak ten zápas se vyvíjel podle našich not a troufnu si říct, že jsme v tom utkání byli lepší a je teda škoda, že ty poslední tři minutky nebo dvě minutky jsme vypadli z koncentrace a ten výsledek soupeř se trošičku skorigoval, ale jinak to utkání samozřejmě musím kluky pochválit, protože odvedli dobrou práci. Vraťme se zpátky, než jste odjížděli do Ostravy, mluvil si o tom, že prostě cílem toho týdne je dostat psychický tým do toho DT situace, že ta černá série neexistuje, že potřeba je možné vyhrát. Jak těžké to bylo? Jak těžké to bylo namotivovat hráče k tomu, aby mysleli a hráli i venku jako doma?
Já si myslím, troufnu říct, že to až tak úplně těžký nebylo, protože kluci si uvědomovali, že sami to chtějí už zvládnout tu sérii a bylo na nich cítit přes celý týden, že do toho jdou a když jsem na ten zápas odjížděl, tak jsem odjížděl s mými vnitřními pocity dobrými, protože jsem z kluku cítil, že opravdu to dneska zlomíme a věřili si a to projevili, prokázali na tom hřišti a takže té práce nebylo až úplně tolik, protože ti kluci chtěli sami a za to jim musím poděkovat. Je mi jasné, že před Jeseníkem, který vás čeká, nebudeš chtít mluvit úplně sebevědomě, nějak přehnaně. Přesto cítíš toho týmu tu narůstající sílu, třeba i s příchodem ex-Wolfířovských, prostě, že je to ještě silnější tým než dřív? Určitě jo, protože kluci nám nesmírně pomohli nebo pomáhají a pomohli nám v tom, že nám zvýšili na začátku konkurenci a na klucích to bylo znát, že přišli nový motiv a kluci cítí, že dačické duo, ne wolfířovské, ale dačické duo nám pomáhá i na hřišti a věří v jejich síly a schopnosti a to naplno prokazují na hřišti, takže nám pomohli ve dvou směrech. Zvyšli nám konkurenci, na klucích je cítit, že mají chuť a ta síla se zápas od zápasu stupňuje a doufám, že ne, ví, že vyvrcholí, ale že bude pokračovat v tom sobotním utkání tady s Jeseníkem doma. No a ještě se vrátíme k Ostravě. Překvapila tě něčím Ostrava? Samozřejmě čekali jste, že budou silnější než prvním vzájemném utkání, protože jsou sehraniční už. Překvapili tě něčím? Co vás mohlo aspoň stlumit na několik minut? Já si myslím, že ne, že my jsme čekali, že to utkání určitě nebude jednoduché, víc to poslední utkání doma, ale myslím si, že jsme na to hřiště vstoupili správnou nohou a tím, že jsme chtěli a to utkání jsme chtěli prostě zlomit, tak a to bylo vidět i na těch klucích, tak si myslím, že to utkání jsme prostě zvládli a nerozhodovala ani tak forma soupeře jako ta naše, protože si myslím, že tam byla obrovská vůle po vítězství a to rozhodlo. Černá série skončila, začne ta bílá vůzovka. Myslím, co se týká hostující plochy. No, já doufám, že tady v sobotu zase nenecháme zadarmo a že se nám podaří, prostě když už ne Jeseník porazí, tak prostě potrápit, aby tady nechal body a jsem o tom přesvědčený, že jsme schopni v sobotu to zvládnout. Samozřejmě respektujeme sílu soupeře, u nich doma jsme dostali ostudný výprask a i na klucích je znát, že to chtějí odčinit a chtějí předvést domácímu publiku, že futsal hrát umí. Myslel jsem tím ale na roli hostů. Bude se teď odjíždět třeba jakoby někam zase na palubovku soupeře s lepším pocitem, že už prostě to zlomený je? Myslím si, že jo, protože kluci si dokázali to, že umí hrát i kvalitně doma, nejenom doma, ale i venku a dneska už jsme v také pozici, že si nemůžeme alibisticky připouštět to, že hrajeme venku a tím pádem každý plusový bod je pro nás plus bod. Dneska prostě už jsme v roli, že si prostě musíme tu roli přijmout, že jezdíme ven i pro tři body a doufám, že to nebylo ojedinělý a že na to navážeme hned za 14 dní v Ostravě, kdy jedeme na Baník. To byl Tomáš Galia a my se na zápas s Ostravou zeptáme ještě někoho z hráčů. No a na tom, že černá série porážek Amoru Lazoru na hostující ploše skončila, má velkou zasluhu i Michal Karabina, golman, takže dobrý den. Dobrý den. Skončilo to 7-4, vypadalo to poměrně jednoznačně, ale vlastně první si inkasoval ty, takže zatrnulo ti třeba, že by to ani tentokrát nemuselo vyjít, i když jste tu sílu opravdu na to měli? Tak my jsme tam měli s tím, že vlastně jakoby vyhrajeme jednoznačně, jo? My jsme si věřili a najednou jsme prohrávali 1-0, takže jsme byli mírně zaskočení, no naštěstí se nám podařilo rychle srovnat, takže jsme tu hrozbu porážky odvrátili brzo. No. Pro diváka, který ten zápas neviděl, to vypadá celku jednoznačně, bylo to vlastně až 7-2, až v závěru se snížilo na 7-4. A viděl jsi to taky tak, anebo tam opravdu bylo něco, s čím třeba Ostrava překvapila, nebo s čím jsi měl problémy, jak v pozici golmana? Já jsem to tak jednoznačně viděl, protože víc 7-2 a nechat si potom dát v posledních 4 minutách, nebo jak to bylo, 2 góly zbytečný, asi jsme to podcenili ten konec. Potom jsme tam vymýšleli, že já jsem šel na 10, nedal jsem, Jara nedal 10, zbytečně jsme si to úplně ten konec jakoby neulehčili. Ale jak říkám, no naštěstí jsme tam prostě vyhráli a 3 body zvenku jsou doma. To už jenom to, že jdete na 10 takhle a že si zkusíte i tohle, když je to za jasného stavu, tak svědčí o tom, že ten tým je prostě psychicky nahoře. Troufám si říct, že jsme nahoře. Jsme nahoře i v tabulce, i psychicky, ale
ono to může vypadat, že jsme to třeba jakoby extrémně podcenili, že jde golman jakoby na desítku, ale já jsem si fakt věřil, no, že jsem to kopl jak osel, to je katastrofa. No. A tak to se asi ve futsalu stává u desítky. Posunulo vás to znovu na druhé místo, Jeseník je daleko, i když s ním máte vzájemný zápas teď, takže stále cíl druhé místo a Baník udrže před sebou, pak vlastně jedete do Ostravy, takže to bude asi taky hodně těžké, tam se bude rozhodovat asi, že? Tam se bude rozhodovat, ale já svůj osobní cíl nemám druhé místo. Já si myslím, že bychom ten Jeseník tady mohli porazit, trocha štěstí někde ztratí a myslím si, že bychom to fakt mohli vyhrát, já už to říkám po druhý a opravdu tomu věřím. Tak jo, děkuju za rozhovor, tak odvážné slovo nakonec a Ostrava, Amor Lazor 4-7, vítězství na hostující ploše, takže ještě jednou gratulace Amoru a pokračuji jen dále.